Dobrý den vám všem přihlášeným. Děkuji, že jste se přihlásili a účastníte se tohoto dnešního webináře. Dovolte mi, abych se vám představil. Jmenuji se Pavel Vrba, pracuji ve firmě Vavin už 7. rokem. Zabývám se vlastně tematikou podtlakového odvodění plochých střech, čemuž je věnováno toto téma, tato prezentace. Podtlakový systém se u nás vlastně nazývá Quickstream, Vavin Quickstream. A my bychom si dneska řekli něco k tomu vlastně, jak nějaké základní principy, jak tento systém funguje, z čeho se skládá, bude tam i něco, co se týče jakoby montážních záležitostí, ale především to bude tak nějak jakoby spíš zaměřené tady na tuto skupinu lidí, co jsou přihlášeni, čili jakoby na projekci, takže nějaké upozornění, jakoby co se týče projektování a nějaké užitečné rady. A na závěr bychom si ukázali vlastně nějaké připomněli nějaké poznámky a ukázali i nějaké fotky z realizací. Tak, toto téma, jakoby možná tady, věřím tomu, že ze zde přítomných tady nejsou jakoby většina jako poprvé, tyto webináře probíhají v podstatě minimálně jednou za rok, to uvádím já nebo kolega Runštuk, takže pro některé to bude možná nějaké opakování nebo něco nového, pro některé věřím, že co to uvidí poprvé, tak to bude zajímavá prezentace, ale to téma je jakoby obsáhlé a vyhradili jsme si na to tady teda hodinku, což se předem omlouvám, jestli trošku přetáhnem, ale prostě tím, jak to téma je zajímavé a takové jako podrobné, tak vlastně v podstatě to nejde asi udělat prostě kratší. Tak, já jsem víceméně v tom úvodním slově zmínil to, co tady vidíte na následujícím slajdu, kde je teda jakoby obsah té dnešní prezentace, takže asi není důvod to číst. V podstatě uděláme takový průlet celým tím systémem. Tak, když to vezmu jakoby teda v porovnání, jaké máme vůbec typy systému odvodnění, tak úplně ten nejzákladnější je vlastně gravitační způsob odvodnění, to všichni moc dobře známe, nejčastěji to je vidět vlastně na lodních domcích jakoby se sedlovou střechou, ale samozřejmě objevuje se to i na nějakých starších halách nebo i na nějakých nových halách, ale prostě třeba jako malých rozměrů, kde je teda vlastně samozřejmě hnací silou nebo jakoby tím hlavním fyzikálním zákonem je gravitace. Voda nám natíká přes spádování střechy do nějakých žlabů, do nějakých vtoků gravitačních, zde se ta voda vlastně sbírá do buď to potrubí nebo do žlabu, který je vlastně podélným schodem odvedený potom jakoby někde mimo objekt. Principiálně vlastně jsou tady ty nátoky do střešních vpustí udělané větších dimenzí, potrubí taky vlastně o větších dimenzích, proto vlastně v podstatě dochází k zavzdušňování a je s tím jakoby počítáno, takže vlastně do potrubí se nám dostává směs vody a vzduchu. Porovnání s podtlakovým systémem, co se týče zase těch základních principů, tak je tady důležité říct, že vlastně zde funguje vlastně rozdíl výšek, jakoby vlastně dvou nádob, spojených jakoby tou odvodňovací hadicí nebo trubkou. Tady to vidíme na obrázku, kde jsou vlastně dvě ty nádoby. Typický příklad je například stáčení vína, to určitě většina z nás mě zná, kdy se vlastně nasaje, vytvoří potlak v té hadici a vlastně z té vyšší nádoby se přeteče obsah vlastně do té nižší. Stejný principem funguje tento systém. Rozdíl této výšky se uvažuje od pozice úžlabí na střeše, čili jakoby toho nejnižšího místa, kde je střešní vtok, a přechodovým bodem, což je vlastně dole, nejčastěji v úrovni čisté podlahy nebo případně někde jinde, někde dál za objektem, k tomu se budeme ještě potom, nebo tomu se budeme ještě věnovat. Ale hraje zde tady tato základní jakoby výšková úroveň, výškový rozdíl roli. Není zde jakoby na těch vtocích nějaký přídavný mechanismus. Někdy se setkávám s dotazem tady tohoto typu, že je tam nějaké čerpadlo. Není tomu tak, ten střešní vtok, vlastně systémový náš střešní vtok, je uspůsobený konstrukčně tak, aby tam ten podtlak v jednu chvíli vlastně v podstatě nastal. K tomu se ještě dostaneme taky dál. Takže v podstatě zde funguje základním principu vlastně jakoby tady spojené nádoby ve dvou výškových úrovních, a tedy jakoby hydraulická výška. V
porovnání s gravitačním odvodněním dochází u podtlakového systému až dvojnásobné rychlosti, vyšší dvojnásobné rychlosti než standardně. Celkově se vlastně během toho podtlaku vlastně zabrání přístupu vzduchu, to znamená, že vlastně se veškerý ten vzduch nahromaděný v tom systému vytlačí a k dalšímu už jakoby nedochází. Čili potrubí je 100% vyplněné vodou. No a vlastně největší jakoby, nebo takové jakoby hlavní výhody tohoto systému je to, že vlastně tady to potrubí je bezespádové. Řešíme ho vlastně v jedné výškové úrovni rozvodem pod střešním pláštěm, pod nosnou konstrukcí a vlastně potom jakoby, samozřejmě si ukážeme ještě dál, že jsou tam jakoby nějaké další benefity, co se týče třeba úspory střešních toků, úspory svislého potrubí, výkopových prací a tak dále. Na tomto slajdu je vlastně takové srovnání dvou objektů, kde tedy vlastně v podstatě vidíme jakoby objekt podobného rozměru nebo stejného rozměru a dva způsoby řešení. Vlevo je gravitační systém, vpravo je tedy podtlakový systém. A hned na první pohled je jasné, že vlastně vlevo tam toho máme jakoby nakreslené víc. Je tam teda větší počet střešních vtoků, větší počet svislého potrubí a pak nějaký ještě rozvod jakoby v zemi, kde je teda vlastně řešený podélný spád, nějaký minimální podélný spád do nějaké společné šachty nebo už potom jakoby ležaté kanalizace, která je umístěna vně objektu. Takže to je patrné na obrázku vlevo. Vpravo máme nějaký koncept řešení, kde teda vlastně je úspora na vtocích. Větve, které jsou na obrázku vlevo umístěné v zemi, tak máme tady umístěné pod stropem v jedné výškové úrovni a vlastně, co se týče svislých svodů, tak zde máme pouze jeden svislý svod. Takže vidíme tady jakoby ne na první pohled takové, jakoby, řekněme, pěknější nebo takové jakoby čistější řešení než na obrázku vlevo. Jsou zvyklí přepínat čipkama, to mi nefunguje. Tak, teďkom si řekneme, jak ten vlastně podtlakový efekt nastává během provozu. Takže na obrázku vidíme tři nějaké fáze. Je to vlastně kdyby řez, já bych to jako přiblížil, kdyby to nebylo z toho patrné. Je to jak kdyby svislý řez tím úžlabím a tedy jakoby vtokem. To, co je vlastně ta tlustá čára vodorovná, to je jakoby horní hrana toho vtoku, to, co je tam jakoby tečkované, takové slabě, to je vlastně voda, která postupně se zvedá a pod tím vidíme vlastně jakoby v řezu nějaké svislé potrubí od toho vtoku a zároveň jakoby už napojení do nějaké té sběrné kanalizace. Takže při fázi A vlastně dochází k nějaké přehánce nebo nějaké malé bouřce, kde vlastně ten vodní sloupec je poměrně nízký. A dochází tedy jakoby k tomu, že se do toho potrubí dostává i vzduch a voda vlastně samospádem, i když je to bezespádové to potrubí, tak pořád tam prostě ta voda, jak se nahromadí, tak se dostane někde na konec úseku a přepadne dolů. Tak vlastně zde dochází jakoby k takovému jakoby míchání vody se vzduchem. Je to vlastně v podstatě ten gravitační jako princip. V momentě, kdy se zvýší intenzita deště na tu návrhovou, tak vlastně se vyplní tady tenhle ten profil jakoby úplně, dojde k tomu vytlačení toho vzduchu a potrubí je kompletně vyplněné vodou. V tento moment, je to vlastně fáze, kdy ten vtok se úplně zatopí, v tento moment vlastně dojde k tomu podtlakovému efektu. Jo, to je ten stav B. A vlastně máme plné využití toho systému. Pak zase trošičku ta intenzita deště povolí, a vlastně zase jakoby začne docházet k tomu přisávání toho vzduchu do potrubí a zase se tam začne jakoby kombinovat ten efekt potlaku a gravitačního. Je to víceméně takové, jakoby teďka takový ten hybridní model. Tyto cykly se nezávisle na sobě vlastně mění v průběhu jakéhokoliv deště. Jaké máme části potlakového systému? Takže vyjmenujeme si takové vlastně ty zásadní kategorie. Takže když to vezmeme od zhora, tak jsou to samozřejmě střešní vtoky, na ty navazuje připojovací potrubí, to rozlišujeme na svislou a vodorovnou část, to je taková ta hokejka, co vidíme tady na tom řezu, takové to L-ko.
To se napojuje potom do sběrného potrubí, které vlastně ono už potom končí v té vodorovné části přechodem na svislé potrubí, což je vlastně stupačka. A potom přes to svislé potrubí, přes stupačku docházíme napojení na ležetou kanalizaci, takzvaným přechodovým bodem, který může být různého typu, a k tomu máme tady potom jakoby speciální slide, takže k tomu se dostaneme. Tak, teď si podrobně rozebereme teda jakoby ty jednotlivé části. V podstatě podtlakové střešní vpustí máme dvojího typu, v zásadě jakoby lišící se materiálem. Potrubí a tvarovky jsou z high density polyethylen, což je vysokohustotní polyethylen, takže tam si ukážeme jakoby takový průlet těmi vlastnostmi a jak vlastně jakoby ten materiál vůbec, co se s ním může a nemůže. A potom vlastně se budeme věnovat ještě i závislému systému potrubí. Toto je taková část, která je spíš jako kdyby, řekněme, by určitě byla důležitější pro montážníky, to si říkáme na stavba, ale myslím si, že neuškodí takhle udělat nějaký přehled jakoby projektantů. Tak, plastový vtok, označení QSP+, to je jeden teda z těch dvou typů, co máme. Není to jakoby jednoduchý nějaký plast, je to vlastně tvrzený plast, takzvaný polyamid, je tvrzený s plnými vlákny, takže je to jakoby určitě dobrý výrobek, ale samozřejmě není třeba jako odolný nějakému mechanickému zacházení na střechách, třeba při údržbě, takže může se stát, že vlastně, když se udržuje střecha třeba během zimního období a odhrnuje se sníh, tak se tam může tady jakoby vlastně poškodit tento vtok. Je to prostě jako plast, ale samozřejmě základní zacházení vydrží. Rozlišujeme to vlastně na foliový typ a živičný typ. V podstatě je to jeden z nejpoužívanějších typů, je jakoby cenově dostupný, je vlastně jakoby takový hodně univerzální a má vysokou hltnost. Má 24 litrů za sekundu hltnost, což odpovídá nějakému 4 cm vodnímu sloupci. Takže je možné tady tyto vtoky uvažovat jakoby po větších vzdálenostech a využít jakoby vyšší kapacitu. Vpravo od toho košíku ochranného vlastně toho vtoku vidíme jakoby nějaký takový rozpis položek, které vlastně patří k tomu vtoku, je to vlastně příslušenství toho vtoku, které je vlastně i u toho, co si ukážeme dál, jakoby víceméně stejné, ale je nutno říci, že vlastně, když se objednávají nebo prostě navrhují ty vtoky na střechu, tak vlastně nejde objednávat jednu položku. Sestává to celkem asi 4 položek. V podstatě máme samotný vtok, potom máme odvodňovací přípojku, to je taková ta trubka s tím hrdlem vlastně jakoby, nevím, jestli je vidět to číslo, ale to je myslím 9. Je to tam jako v té polystyrenové desce. Je to šroubovací přípojka, která se našroubuje vlastně na to tělo vtoku, takže to je druhá položka, pak je tam vlastně spodní díl. To jsou ty dva talíře identické, které jsou jako kdyby vlastně tam hnedka nad tím trapézovým plechem. To je vlastně set, který slouží pro uchycení a jakoby utěsnění parozábrany. Takže vlastně mělo by docházet takovému, jako na parozábranu by se nám neměla dostat voda, ale samozřejmě, kdyby se tam dostala, tak přes tento díl by nemělo dojít k ukapům pod konstrukci jakoby dovnitř budovy. Taková pojistná ještě jakoby izolace. No a pak je jako čtvrtou položkou přídavný komponent, je vlastně vyhřívání střešních toků. To může být, nemusí být, to záleží vždycky na projektu. Tak, toto je kovový vtok, QSM označení, ten máme vlastně taky jakoby uvažovaný na folii nebo na živici. Tam se liší vlastně pouze v tom, že to tělo toho vtoku je různě široké, různého průměru. Pak máme žlabový typ, standardní velikosti, nebo máme zmenšený žlabový typ 200. Tento vtok je samozřejmě daleko odolnější vůči mechanickému poškození. Má teda nižší litráž, o něco, ale jakoby tady takové té horní hranice se prostě téměř jako nevyužívá, takže stejně jakoby tento vtok se používá jakoby taky často, ale je prostě dražší. Myslím si, že se spíš jakoby volí na takové ty reprezentativnější objekty, což jsou třeba nějaké autosalony, obchodní centra, nebo naopak, když teda jako opravdu ten investor do toho chce, za investora chce mít jakoby takovou tu nejvyšší kvalitu, co může mít, tak se vlastně zvolí tady tenhle ten vtok. Příslušenství je vlastně stejné jako u toho vtoku předtím. Zase jsou tam ty díly, které už vlastně jako kdyby na ten typ vtoku na střeše nahoře nemají vliv. Jo? Takže to, co vlastně od vtoku dolů, co si jmenovali, tak je vlastně identické.
Tak, potrubí a tvarovky polyetylenové, takže jak jsem možná už zmínil, tak je to vlastně high density polyetylen, vysokohustotní polyetylen, je to vlastně svařovaná kanalizace vnitřní, to chci upozornit, protože vlastně je to uvažované především jako do vnitřních prostor. Potom se dostaneme k tomu, když by to mělo být někde venku, co to obnáší. Průměry tady tohoto potrubí jsou ve škále 40 až 315. Je to vlastně tlaková řada SDR26 v dimenzi 200 a výš. Máme i variantu SDR33, což je vlastně jakoby nižší nebo menší kloužka stěny. Potom tady v tabulce vidíte nějaké základní parametry vlastně tohoto materiálu. Kdyby někdo potom měl zájem, tak já spíš pošlu třeba jakoby nějaký katalogový list nebo nějaký katalog výrobku, kde je samozřejmě informací daleko víc, ale tohoto nebudeme teď tady zabředávat. Tak, trubky jsou vlastně po 5 metrech, svařují se buď to elektrospojkami nebo na tupo, je to vždycky kombinace v návrhu, takže i do rozpočtu, když dáme projektantovi nějakou ceníkovou cenu, tak vlastně zde je nějaká kombinace, nějaké vyvážení jakoby těch spojů procentuálně, řekněme třeba 25% je uvažované, 25-30% uvažované vlastně na ty elektrospojky. Ta kombinace toho svařování je proto, já se teda ještě vrátím, to jsem mohl říct spíš u tohoto obrázku, je vlastně proto, že větší část, nebo co největší část úseku té hlavní větve se udělá na zemi, to se svařuje vlastně přes svářičku na tupo, přes zrcadlo, kde je vlastně nějaká přítlaková síla, a vlastně jsou na to samozřejmě svařovací tabulky, takže se tam figurují i časy svařování a tak dále. A potom, až se dostane tady tenhle ten úsek přes plošiny nahoru do té požadované výšky, tak vlastně se další úsek napojí přes elektrospojky. Jo, takže to je vlastně kombinace pro to, aby se mohli svařovat na zemi a potom vlastně i někde v prostoru ve výšce. Ta svářečka na elektrospojky, to je taková prostě kabelečka v podstatě přes rameno, když si ten montážní vyjde to požadovaná místa a svaří si to tam prostě v podstatě na koleni, akorát třeba ve 12 metrech. Tak, kotvení, to je nezbytná část tohoto systému, nebo součást. V podstatě kotvení máme tady rozkreslené na nějakém schematickém obrázku, kde jsou teda čísla těch položek a pak tady vidíme takové jakoby detaily, jak to vypadá jakoby v reálu. Tak v podstatě to hlavní, tím hlavním nosným prvkem té trasy je montážní lišta. To je ta položka, která je tady označená, no nevím, jestli, myslím, že trojka, ale nemám ho tady jakoby samostatně. Už jsou na ní potom jakoby umístěné ty další jako komponenty. Tato lišta je vlastně takový jekl, otevřený z jedné strany, z té spodní, v délce 6 metrů. Nahoře má perforaci, do které se vlastně umístují horizontální objímky. Tato lišta se po 6 metrech spojuje s spojkami, to vidíme na tom obrázku, kde je ukazatel na sedmičku a zvětšený detail. Umístuje se na držáky, to je zase ten detail úplně obrázku vlevo, čili položka 6, které se vlastně umístují po 2 metrech a šroubují, mají vlastně matici s vnitřním závitem a šroubují se na M10 závitovou tyč. Závitová tyč se vlastně kotví do stropu, a buď to do trapézovu, to je nejčastější, takže přes trapézové uchyty, anebo přes stěnové uchyty do třeba železobetonové desky nebo do spirolu. Jo. Takže naše vlastně se dá říct dodávka, a zase třeba možná zajímavá věc, když dáváme teda nějakou specifikaci materiálu s ceníkovou cenou, tak v podstatě naše dodávka kotevního systému začíná od té položky 6, což je ten držák. Nemáme tam vlastně zahrnuté kotvení do konstrukce, čili ty závětové tyče a uchycení třeba do trapézu nebo do stropu, protože to bývá právě specifické, nebo vždycky to jako může být, ten trapez může být různé, vlny můžou být různé šířky, různé výšky a podobně, takže to jsme se vyhli a to si vždycky ta montážní firma už docenuje zvlášť mimo nás. Samozřejmě na toto kotvení navazuje i kotvení svislého potrubí, jakoby stupačky, tam už ta lišta není, tam už se to řeší pouze objímkami jakoby určené pro horizontální potrubí, na tyto objímky je vlastně navařená matice, půlcoulová, případně coulová, podle toho, jaká je to dimenze, a na to navazuje vlastně závitová tyč a stěnový uchyt, například do betonového sloupu.
objímky se umisťují vlastně po nějakých maximálních vzdálenostech podle dimenze a svislé závěsy jsou, držíme se pravidla, aby to bylo maximálně po 2 metrech, čili ty držáky jsou v četnosti co 2 metry. Jaké potřebujeme podklady pro návrh a jakými se řídíme vlastně předpisy? Takže myslím si, že asi většina z vás tady možná už nějakou spolupráci s náma zažila, takže asi jako ví, tak to bude takové připomenutí, pro některé to může být třeba něco nového. V podstatě my jako Vavin vyrábíme tento systém, Vavin Quickstream. Dodavatelem kotelního systému je holandský Valraven. V podstatě jsme schopni takhle celý ten systém dodat na stavbu a udělat tam nějakou technickou podporu, co se týče třeba svářeček a tak dále, nějaký výkresové dokumentace pro školení a podobně. Ale samozřejmě toto už je úplný závěr toho jakoby té přípravy toho projektu, protože začínáme jakoby v podstatě v uvozovkách na papíře v komunikaci s projektantem zdravotechniky, což jste vlastně vy. V podstatě jde o to, že se dostanete k projektu, kde by se hodilo použít podtlakovku, zkontaktujete nás, my se spolu domluvíme na základní věcech, co je potřeba, aby se měli k dispozici. Takže vlastně řekneme si, že potřebujeme ideálně podklady VVG, protože do toho vkreslíme to naše řešení. To znamená, že pokud je to možné, tak ideálně stavařina. U nás jsou důležité ty konstrukce, jak je řešený ten koncept té stavby. Takže nosný systém, konstrukční systém, sloupy, skelet, otvory, kde jsou. Jo, takže potřebujeme vlastně půdory střechy, tím úplně začnu. Tam prostě potřeba mít jasné, jak je spádování, kde jsou hřebeny, kde je úžlabí, kde je atika a tak dále. Potom, pokud je to samozřejmě hala, tak tam bývá půdorys přízemí. Pokud je to vícepodlažní objekt, tak tam bývá více půdorysu. Pak ideálně příčný a podélný řez, aby jsme byli schopni stanovit výšky a vůbec jakoby nějaké případné kolize s jeřábovou dráhou, nebo třeba jaký je typ vazníku, jestli se jedná o příhradovinu, jestli se jedná vlastně o plný betonový vazník, jestli má náběhy, jestli má otvory pro prostup. Jestli tam má nějakou mezeru mezi vazníkem a trapézem, protože je vynášený ten trapéz nějakými podélnými vaznicemi. Jo, těch variant je X a vždycky je to vlastně to řešení jakoby originální. Z těchto vlastně parametrů nám vyplynou rozměry jakoby objektu a výšky. Pak samozřejmě je důležitá věc vědět od projektanta, kam se napojit na ležatou kanalizaci. Buď to nám stačí situační výkres, kde je nakreslená ležatá kanalizace vně objektu a k tomu třeba přípojky nebo umístění retenční nádrže, nebo jednoduše třeba do půdorysu, když není úplně ještě hotová situačka, tak třeba do půdorysu toho přízemí zakroužkovat, nebo si to řekneme po telefonu nebo v mailu, prostě průsečík nějakých os, kde zhruba uvažovat jakoby svislý svod nebo více svislých svodů, více variant. To je asi takové jakoby to nejdůležitější. Potom samozřejmě je dobré vědět jakoby název objektu, umístění, aby jsme si ten objekt správně nebo ten projekt správně evidovali. Třeba by to mohlo pomoct jakoby při volbě vyhřívání, co se týče teda lokality objektu, zda třeba se to už nachází v nějaké vyšší nadmořské výšce, i když třeba se týče ohřevu v toku, tak je to takový jakoby dneska bych řekl standard, dává se to prostě asi v 95% případů. Takže až takovou roli to jakoby úplně nehraje. Pak je důležité vědět skladbu střechy. Samozřejmě to je důležité kvůli typu střešního vtoku, jestli třeba tam bude stačit ten foliovaný, nebo třeba kdyby tam byla živice, tak lepší jakoby navrhnout ten kovový, který je jakoby takový jakoby do těchto podmínek jakoby vhodnější. No a pak, a to tady teď mám oznámku, vodní sloupec na střeše, který by měl stanovit statik, to se většinou nestává. Jo, v podstatě vodní sloupec je daný tím, že vlastně se umístí bezpečnostní přepary ve výšce 5 cm nad úžlabí, se spodní hranou ve výšce 5 cm nad úžlabí a vlastně tím je daný nějaký maximální vodní sloupec, který ta střecha přenese. Pokud by to bylo jinak, pokud by nás někdo tlačil do toho ten vodní sloupec mít nižší, tak samozřejmě to musíme uspůsobit ten návrh a mít tam třeba větší počet stoků nebo nějaký pojistný systém. No a na závěr vlastně, co bychom měli vědět, tak je třeba nějaká koordinace s dalšími technologiemi. Buď to mít nějaký koordinační výkres, nebo teda dáme náš návrh projektantovi a ten si to vlastně skoordinuje s dalšími profesemi, a nebo pokud je už zná, tak nám dopředu pošle nějaký blok nebo nějakou externí referenci,
do toho DVGčka, ve které vlastně vidíme, co kudy vede, a my se potom podle toho řídíme v návrhu, aby jsme se tomu jako vyhli. Tak, vlastně v podstatě, co se týče předpisů norem, tak vycházíme z normy pro vnitřní kanalizace, kde se vlastně počítají základní jakoby údaje pro odvodní, to souvisí spíše vlastně s gravitačním odvodněním. Co se týče podtlakovky, tak vlastně tam máme jako na dispozici německou normu. V té české ještě je popsán i výpočet bezpečnostních přepadů, k tomu se taky dostaneme. No a samozřejmě pak jsou tam další jakoby související normy, třeba i se spádováním střechy, venkovní kanalizace a tak dále. Takže podle toho všeho tak nějak jakoby přizpůsobujeme náš návrh. Tady jsem si jenom dovolil takový úryvek vlastně z té normy na vnitřní kanalizaci, jakoby klasický výpočet pro průtok, který teda vlastně si může projektant vlastně jednoduše spočítat, třeba kdyby si chtěl nějaký odhad, jak to může třeba vycházet, kdyby si chtěl rozmyslet v podstatě, kolik tam třeba bude vycházet spodu, protože my si tady nějaké ty limity řekneme. Tak jednoduše vycházíme z toho, že vlastně průtok se spočítá z intenzity deště, z odvodňované plochy a z koeficientu odtoku. Tak plocha je pokaždé různá. Intenzita deště se uvažuje v našich podmínkách 300 litrů za sekundu na hektar, tože vlastně tady ta první varianta v tom sloupečku. No a koeficient odtoku nebo součet odtoku vlastně, který se liší, tady je to popsané v tabulce 11, to tady nemám, ale každopádně se to reguluje podle toho, jaká je skladba. Když budeme mít PVC foliovou střechu nebo asfaltovou lepenku, tak budeme vlastně počítat jedničkou. To je asi, to děláme vlastně v podstatě běžně. Pak jsou tam jakoby ty kombinované skladby, což jsou třeba kačírky, zelené střechy, a tam už se to podle nějakých parametrů vlastně redukuje, dokonce třeba až na 0,4. Jo? Třeba v případě zelené střechy, kde je nějaká větší výška jakoby toho substrátu. Tak teď bychom si řekli takové nějaké základní principy, kdybyste se chtěli v podstatě předtím, než se k nám ten projekt dostane, tak vůbec udělat si nějakou koncepci nebo třeba tomu přizpůsobit nějaké spádování střechy. Takže vlastně takové nějaké okrajové podmínky k tomu návrhu si tady řekneme, ale není to jako kdyby nějaké dogma, jo? Je to prostě spíš takové nějaké doporučení, ale vždycky ten projekt bude vlastně jako specifický. Jo? Takže záleží na tom prostě potom, jak probíhá ta komunikace, jak to konzultujeme na DVGSM, tak vždycky podle toho vzejde potom nějaké společné řešení. Takže principiálně se dá říct, že tím, co jsme si řekli na začátku, vtoky u podtlakového systému můžou být dálce, můžou být jakoby prožídlejší, protože mají vyšší hltnost. Takže řídíme se tady nějakým pravidlem, že když navrhujeme standardní systém, tak jdeme do nějakého maximálního rozestupu v podélném směru, čili ve směru toho úžlabí, aby jsme si rozuměli, tak je nějakých 20 metrů. Když je to nějaký pojistný systém, tak v podstatě tam je ta vzdálenost větší, nějakých 30 metrů. A pak je vlastně ukončení toho posledního vtoku, jak kdyby na úžlabí, tak je jakoby vzdálenost od atiky vždy polovina toho rozestupu mezi vtoky. Jo? Takže když to bude vlastně třeba vtok bude po 15, u standardního systému po 15 metrech, tak potom ten poslední od atiky bude 7,5. Jo? Tak zhruba. Je to tak proto, aby vlastně ty vtoky měly rovnoměrně nějakou podobnou plochu a aby byly jakoby tak jako lépe vybalancované. Pak jsou vzdálenosti v opačném směru, čili jako kdyby v tom příčném, ve směru jako kdyby proti spádu, třeba řekněme k hřebenu nebo k atice, takhle jako by v tom příčném, tak vlastně v tom by měl být odsazený od atiky jako by řekněme tak půl metra, aby tam nedocházelo k tomu, že zaprvé teda kvůli montáži, kvůli instalaci, ale taky potom při provozu, aby se tam třeba zbytečně hromadil nafoukaný sníh, který by tam za tu zimu třeba vytvořil nějakou hromadu zmrzlou, nikdo by tam nešel a bránil by tam potom jakoby toho odtékání, anebo třeba během jakoby sezóny, řekněme, tak vlastně třeba nafoukané listí nebo prostě nějaký čurbez na té střeše vlastně v podstatě, který by se tam jakoby takhle jakoby zachytával, když to bude víc přiražené na tu atiku. Pak jsou tam nějaké ještě jako podmínky, že by ten vtok měl být třeba dál od atiky, od nějaké vyvýšené třeba části střechy, což je tam na tom obrázku třeba více jak 1,5 metru. To asi není úplně
jako žádoucí. Jo, ale jako by zase je to taky z těchto důvodů třeba té údržby a tak. Takže v podstatě, kdybyste měli nějaké jednoduché úžlabí a chtěli si tam vlastně rozhodit stoky, bude to jako kdyby varianta toho úžlabí bez jakoby podélného spádování, tak vlastně se můžete řídit tady tak jakoby tímto orientačním jakoby postupem. Samozřejmě pak je ještě varianta, když máme střechu spádovanou třeba rozháněcími klíny, tak ta úžlabí vlastně vzniknou jakoby těmi spádovými klíny, takže buď to může být víc jak ta povolená, nebo ne povolená, ale jako doporučená vzdálenost třeba víc jak těch 20 metrů, ale zase, když už tam jsou ty rozháněcí klíny, tak je vlastně zajištěné to, že ta voda z té střechy daleko snáz odteče k těm vtokům. Takže vlastně my to na jednu stranu nepožadujeme, aby to podélné úžlabí bylo spádované rozháněcími klíny, může být v jedné rovině výškové, bez podélného spádu, ale pak teda doporučujeme, řiďte se tady těmito vzdálenostma, a nebo když tam jsou rozhraněcí klíny a projektant nás poprosí, že má odstavaře podklad střechy, který je takto, tak my to samozřejmě budeme respektovat a ty vtoky tam takhle navrhneme. Ale někdy to třeba bývá, ty spádové klíny bývají krátké a ty vtoky jsou třeba zbytečně nahusto. Tak se pak snažíme třeba vykomunikovat s tím stavařem, jestli prostě není lepší to trošičku ještě upravit, trošku optimalizovat, aby jsme třeba třetinu těch vtoků ubrali a využili právě tady tu jejich jakoby ten potenciál, tu hltnost, kterou vidíme třeba tady na tom grafu, což je vlastně graf toho plastového vtoku, toho velkokapacitního fóliového typu, kdy teda vlastně nám postupně narůstá vlastně vodní sloupec a zvyšuje se tedy jako průtok. Takže vlastně my, když budeme vědět ty příslušné plochy přiléhající na ten vtok, to tam vždycky navrhneme tu odpovídající litráž a nám z toho vypine ten vodní sloupec, který tam vznikne. Takže vlastně v podstatě my můžeme vždycky to řešení prostě upravit opravdu jakoby na míru, ale samozřejmě pokud by tam těch vtoků mělo být zbytečně moc, tak se to potom celkově prodražuje, tak se snažíme na to upozornit a jdeme jakoby na tu stranu jakoby nějaké té úspory, protože pro nás je důležité mít ten návrh jako funkční, spolehlivý a ne tak, aby jsme tam prostě udali za každou cenu co nejvíc vtoků a víc na tom vydělali. Ještě je tady takové důležité zmínit, že ta střecha může být ještě jakoby rozměrově trochu jinak. Jako my jsme si tady ukázali nějaký, nebo nastíněný nějaký příklad, že je to takové jednoduché obdélníková plocha s jedním úžlabím, ale ten obdélník může být skoro třeba čtverec, kdy máme teda vlastně větší vzdálenost od hřebené k úžlabí. A v podstatě, kdybychom ty vtoky navrhli po těch maximálních rozestupech, tak naraz zjistíme, že se při rozpočítání té plochy vlastně dostaneme na tu litráž daleko vyšší, než ten vtok vůbec můžeme pobrat. Takže vlastně pak je důležité ještě se k tomu jako na to dívat takhle. A v podstatě v tomto případě, kdyby teda ta plocha na ten vtok byla vyšší, tak se ty vtoky musí logicky prostě zhustit. Jo? Takže to je tady ta varianta, kterou jsem tady popsal. Teď jsem mu nějak řekl, takže čistou znova nebudu. Prostě v podstatě se k tomu musí přistupovat sofistikovaně. Je tam prostě kombinace tady těchto věcí, jsme si řekli, ale jakoby začít se vždycky může tím, že se ty vtoky jako takhle prostě po nějakých těch maximálních rozestupech rozhodí. Měli bychom v tom návrhu vlastně myslet na to, že ten vtok se by neměl umístěvat někde za konstrukci, která by bránila potom jakoby natýkání jakoby té vody k tomu vtoku. Jo? Teď může by to být třeba výtahová šachta, může to být nějaký světlík. Stává se, že třeba úžlabí probíhá přes světlíky a teď samozřejmě tam vznikají teda tím pádem místa, kde by vlastně ta voda nebyla vůbec odváděna. Takže třeba v těchto místech musí být, že to úžlabí přerušené světlíkama, což teda jako není úplně šťastné, tak v každém tomto místě by měl být vtok. A potom by měl být i pojistný nějaký přepad, jo? Protože i ten vtok se může ucpat a jakmile začne stoupat voda, tak tam začne třeba při nějaké opravdu průtrži natíkat třeba přes nějakou štěrbinu ve světlíku dovnitř do budovy. Takže vždycky by tam měl být nějaký pojistný přepad, že to nějaké slepé místo, jo? Kde vlastně ta voda může se tam vytvořit prostě bazén. V dnešní době bych řekl, že bude teďka vlastně se to začalo nějak řešit spíš ta realizace jako, nebo možná to byly teprve projekty vlastně loňským rokem, jak byl ten energetický boom ve špatném slova smyslu, tak vlastně v podstatě se začaly řešit jakoby ty střechy, kde se budou instalovat fotovoltaické panely. Tak OK, jako samozřejmě bude to asi
trošičku ta situace se tam změní na té střeše. Buď jsou to projekty, které, kde teda jakoby ten systém už funguje, nebo jsou to nové projekty, ale vlastně i ty fotovoltaické panely budou zabraňovat nějakým způsobem vlastně odtoku té vody. Oni jsou prostě přitížené, v podstatě leží na té střeše v nějakým 15-stupňovém sklonu, jsou jakoby většinou ty panely nakloněné a vlastně kvůli větru jsou přitížené jakoby dlaždicemi, nebo jsou třeba dokonce nějak možná mechanicky kotvené, tak v podstatě jsou tam nějaké lyžiny, nějaký konstrukční systém, který ten, ty panely vynáší. A toto jsou všechno detaily, toto jsou všechno místa, kde se prostě bude zdržovat nějaké nečistoty a postupně se tam třeba bude tvořit časem větší a větší překážka pro nějaký odstok. Takže to ještě uvidíme, co se vůbec tady dál bude dít tady v tomto případě. Ale jinak jakoby toto je takové obecné doporučení, když bychom na té střeše měli mít nějakou vyčnívající konstrukci, takže bychom tam měli do těchto míst umístěvat vtoky. Jsou tady nějaké limity pro odvodňované plochy, tak třeba vlastně jak máme horní nějaké limity, tak máme i spodní, pod takový systém nejde využít úplně všude, i u nějakých malých objektů, takže vlastně je potřeba pamatovat na to, že třeba nějaká optimální plocha je vlastně nějakých 60 metrů čtvereční, jako ne optimální, pardon, minimální, 60 metrů čtvereční, optimální je prostě třeba 150, 200, maximálně naopak 550. To je takové nějaké pravidlo, kterým se řídíme, takže zase to může třeba pomoct tomu umístění i těch vpustí z vaší strany nebo třeba v komunikaci se stavařem, protože vlastně, když je to střecha, která je třeba nějakého administrativního objektu a dělá se tam vlastně spádování jakoby ze všech stran do nějakých takový ten takzvaný obálkový systém spádování, tak v podstatě tady to spádování může vzniknout na základě tady těchto nějakých vstupních jakoby podmínek, aby jsme vlastně měli dodržené ty maximální a minimální plochy. Instalace elektrického vyhřívání není striktně vyžadováno, ale dnes je to vlastně v podstatě standard, to už jsem taky říkal. Tak, jak si nějak rozvrhnout vedení odvodňovacích tras, čili aby jsme si rozuměli těch tras, co vedou pod stropem, zavěšené jakoby pod tou nosnou konstrukcí. Takže vlastně je to teda systém, který nepožaduje žádný podélný spád, jdeme v jedné výškové úrovni, čili s nulovým spádem, jde ta hlavní páteř. Do této páteře se napojujeme od vtoku vlastně z boku, to bylo vidět na tom obrázku někde na začátku, kde se vytvoří tedy jakoby ta hokejka. Nenapojujeme se zhora, protože tam právě probíhá ta vodící lišta, aby jsme to nemuseli přerušovat. Takže prosím, pamatujte si tady teďka možná jakoby z tohoto obrázku to nejdůležitější, že vlastně trasa by neměla probíhat v ose jakoby té řady těch vtoků, jakoby v ose úžlaby. Jako stává se to, že se mě někdo ptá, jestli může ty vtoky napojit zhora. Ne, napojujeme to z boku, je to kvůli hydraulice a je to i kvůli tomu kotevnímu systému. Pak vlastně v podstatě takový nějaký optimální poměr, řekněme nějaké délky a výšky, teda té hydraulické výšky 1:10, ale je to prostě jako jenom nějaké optimum. Většinou se nám to nestává, že by to takhle bylo. Bývá to po každé jakoby nějak originální. Jsme schopni vlastně jako v podstatě asi spočítat všechno jakoby až na nějaké výjimky, ale v podstatě, když to prostě už hydraulikou neprojde, tak se snažíme hledat nějaké řešení jiné. Jo? Třeba přidáme svod a prostě to řešení upravíme. Obecně platí pravidlo, že s tou trasou při tom návrhu i při montáži chceme jít co nejvýš. Takže vlastně buď to se jde v prostoru mezi vazníky a trapézem, nebo se jde třeba prostupy, velice zřídka se chodí pod spodní hranou příčného vazníku, protože vlastně už tak to, tím pádem to potrubí zasahuje do nějakého manipulačního prostoru, nebo zde může být nějaká jeřábová dráha. Nebo třeba má ten příčný vazník náběhy, tak se jde vlastně co nejvíc na kraji a jakoby co nejvíc. Vždycky platí pravidlo, že ta montážní lišta by měla v podstatě skoro narážet jakoby na nějakou tu limitní hranu nějaké konstrukce. Tak co se týče litráže na svislý svod nebo jako na stupačku, tak se snažíme držet toho, aby jsme se vešli do nějakých 150 litrů za sekundu, což odpovídá nějakým 5000 metrů čtverečním. Jde o to, že vlastně při takové litráži už nám jakoby tam vychází nějaká větší dimenze, třeba až 250 a
To už s tím se i hůř jakoby dělá jakoby v reálu na té stavbě, ale někdy prostě není zbytí a jdeme do toho, ale prostě jednak se to prodražuje, jednak je to pracnější, ale samozřejmě, když není zbytí, tak se dá nic dělat, ale je to nějaká taková horní limit. No a pak nízký limit zase třeba, co týče té hydraulické výšky, kdy je teda vlastně snažíme se držet toho, aby ten odvodňovaný objekt měl tu výšku do 3 metrů, aby to nebylo nižší, jo? Aby to nebyl nějaký kamrlík, co se týče plochy a ještě vlastně jako v podstatě nízký. Pak je důležité říct k té hydraulické výšce, že v podstatě limit horní, jako co se týče jakoby, jaký maximální, nemáme. Odvodňujeme i objekty několikapatrové, odvodňovaly se bytovky, odvodňovaly se pod tlakovým systémem nějaké obchodní centra. Na závěr si tam něco i ukážem. V podstatě jde o to, že ten podtlakový efekt se vytratí po výšce toho potrubí někde mezi těma patrama a následně už pokračuje v gravitaci. Takže dá se tím vyřešit jakoby věc taková, že vlastně je tam nějaký požadavek na to vést ten rozvod pod stropem někde schovaný v sádrokartonovém podledu v jedné rovině, pochytat tu vodu vlastně z té odvodňované plochy a stáhnout to jednou, dvěma, třema stupačkama, podle toho na to už většinou nebývá jakoby nějaké omezení, protože tam probíhají šachty pro ZTI, pro veškerý jakoby kanalizační rozvod a tak dále. Tak vlastně akorát v této části toho svislého potrubí se ten potlak prostě přeruší a dál už to potom navazuje to ve stejném materiálu, ale už je to uvažované jako gravitace. Jo? Takže vlastně tady na toto až takový v podstatě limit není. Někdy se může podařit dokonce v tom potlaku projít ty patra všechny a dokonce to spojit třeba v suterénu pořád někde, jako řekněme, pod stropem v garážovém prostoru, až třeba dovést do nějaké retence. Jo? Jakoby záleží vždycky ještě potom jako opravdu na tom, na té ploše, na výšce, celkově na tom projektu. Takže nedá se to říct jedním prostě slovem nebo jednou větou, teda, že prostě to jde, nejde, nebo prostě půjde to tak a tak. Vždycky je to taková optimalizace toho řešení. Tak tady vlastně máme teda ukázku toho napojení z toho boku, o kterém jsem mluvil. Aby jsme tu trasu nevedli v té ose těch toku, jak jsem říkal, kvůli tomu přerušení a kvůli té hydraulice, tak tady je vlastně takové nějaké optimální napojení, nějaké limitní, jakoby zase jako minimální, aby jsme se tam dokázali montážně vejít a měli tam nějakou možnost v té hydraulice s tím napojením třeba pracovat, tak se tady držíme nějakého limitu půl metra, ale zas není to prostě dogma. Jo? Hold, někdy je tam toho místa tak málo, že je potřeba tu trasu přisunout co nejvíc k těm vtokům, tak se dá dělat takové napojení jako paralelní. To znamená, že vlastně ta odbočka bude vždycky 45 a pak se půjde s tou trasou toho připojení jako kdyby proti směru toku rovnoběžně s tím hlavním potrubím a pak se přijde do vtoku nahoru. Jo? Takže jako ty varianty jako jsou, ale toto je takové optimum, které by bylo, kdybyste si pamatovali, když to půjde, tak to dělat nějak takhle. Nebo optimum je 700 na té vodorovné části, ale prostě toto je takové nějaké teda minimum. Co bychom měli dělat, když máme různé vlastně varianty té střechy? Takže když máme odlišné sklony střechy, odlišné typy skladeb, to znamená, že odvodňujeme třeba část střechy, která má jenom hydroizolaci, část střechy, která má zánou střechu, nebo je tam kačírek a podobně, nebo mají výškové úrovně, tak tyto odvodnění nebo vtoky na těchto střechách nemůžeme spojit do jedné vodorovné páteře pod střechou. Jo? Neděláme to. Pokud chceme ušetřit na stoupačkách, tak vlastně jde udělat to, že ta stoupačka bude společná, ale napojení dojde až v místě stoupačky. Je to proto, že vlastně samozřejmě tím, že ta střecha, kde bude jenom folie, tak tam prostě ta voda bude otíkat hladce, tam, kde bude záná střecha nebo kačírek, tak se ta voda bude nějakým způsobem zdržovat a v podstatě bude ovlivňovat ten normálně funkční systém na té foliované střeše. Takže vlastně, jakoby šli bychom sami proti sobě, že by ten systém víceméně nikdy, tam by ten potlak vlastně možná nikdy nenastal, jo, i kdyby mohl. Tak, potom vlastně tady máme, už tady máme jenom poznámky k těm zánostem a to jsem víceméně popsal, takže to asi nebudu už dál rozpitvávat. Při tom samotném návrhu samozřejmě bychom měli nějak koordinovat, mít jako na paměti, že třeba v případě, že půjdeme v prostoru nad vazníky, čili v tom prostoru mezi trapézem a vazníky, tak tam můžou být umístěné sprinklery, nejčastěji zbývají v tomto prostoru, takže bychom jim mohli třeba zavazet v tom rozstřikovém jakoby nějakém úhlu.
Nebo naopak, když bychom si vybrali, že půjdeme otvorem, tak zjistit, jestli tam někdo neuvažuje, že tam půjde ze vzduchotechnikou. Nebo prostě půjdeme podvazníkem a naraz se zase dostaneme do kolize ze vzduchotechnikou, která je taky podvazníkem. Takže mělo by se to naše řešení promítnout potom do nějakého souhrnného výkresu zdravotechniky, nebo teda, pardon, zdravotechnické instalace, kde bude vlastně všechno zahrnuté, aby vlastně v podstatě bylo patrné, jestli tam teda v kolizi s ničím nejsme a podobně. Umístění třeba stoupaček, dávat pozor na to, jestli to není v kolizi. Promítnout si všechny patra, jestli třeba nekolidujeme s vratama nebo prostě se dveřma. V jednom patře třeba nemusí být, v druhém patře už může být v tom místě. Takže existují potom i varianty, že se s tím svislým potrubím třeba uskakuje, přechází se někam do jiného místa. Jo, pokud tyto věci všechny odladíme, řekněme v takovém tom 2D zobrazení, čili v tom prvotním zákresu, tak potom jako v té hydraulice to všechno zvážíme, započítáme do toho, ty ztráty, které vlastně vznikají jakýmkoliv úskokem, se v té hydraulice promítnou, my to podle toho nadimenzujeme a není co řešit. Bohužel se nám někdy stává, že máme úplně dokonale odladěný projekt a pak si to rozhodne stavba in situ prostě změnit. A vlastně na místě mi volají potom jakoby ze stavby, že potřeba se na to podívat a ten projekt se prostě přepočítává. S tím nic nenaděláme. Ale samozřejmě vždycky ten projekt dobře připravený je fajn. Tak, tady třeba jsou příklady řešení na takovém tom půdorném půdorysu, co byly na začátku, jak vlastně můžeme přistupovat k tomu návrhu podle toho, jak chceme třeba mít velké průměry na té stoupačce, kolik chceme připojovacích bodů a podobně, kde jsou třeba umístěné šachty. Takže tady je takový prostě přehled variant. Je to teda jakoby uvažované v tom potlakovém systému. Liší se nám tam vlastně umístění stoupaček a počet stoupaček. Toky, úžlabí jsou stejné, jo? Takže pouze spíš tady jde o to představit si, jaké můžou být varianty. Jo? To jako obecně na takovém nějakém jednoduchém příkladu. Tak. Dostávám se k tomu, jak jsem tam naťukl, že vlastně se jedná o vnitřní svařovanou kanalizaci. V podstatě vliv teploty na tento systém má, když je ta kanalizace uvažovaná venku, jo? Protože ta potrubí jakoby v menších průměrech, tak je citlivější na zamrzání, proto se doporučuje dávat i to vyhřívání těch střešních toků. Nebo třeba potom samotná izolace jakoby toho potrubí by měla proběhnout vlastně jakoby uvnitř budovy. Jsou různé výjimky, kdy vlastně v podstatě ta izolace jako kdyby řeší především jako kondenzaci. Jo? To znamená, že vlastně když to do toho potrubí bude natékat studená voda a ve vnitřních prostorách se bude topit, tak se to bude vlastně rosit a bude docházet k úkapům. Pokud se jedná o nějaký skladový prostor, kde se víceméně netopí nebo je to nějak jenom temperované, tak v takových případech se třeba to potrubí vůbec neizoluje. Pokud je to potrubí vedené v nějakém administrativním nebo vytápěném prostoru, někde ještě v podledu, který je třeba ještě jakoby nějakým způsobem zaizolovaný vatou, tak to potrubí se zaizolovat určitě jako doporučuje, protože vlastně s takovou by nám tam k těm úklapům zcela určitě docházelo a jednoho dne by nám třeba prostě se tím propadl strop, až by ta izolace v tom podle ruba totálně nacucena. V podstatě, když není zbytí a je potřeba to část toho potrubí třeba převést venkem, exteriérem, tak se to potrubí doporučuje mít vytápěné nějakým kabelem. My tady toto vytápění nedodáváme, protože se doporučuje a jedná se hlavně jakoby o ten odpad vlastně do umístění ve vnitřních prostorách, ale pokud to jinak nejde, tak prostě na to akorát upozorníme a vlastně je potřeba, aby projektant na to pamatoval v nějaké ceníku, jako by ta položka tam byla zmíněna. Druhou věcí je vytápění střešních vtoků, to prostě samozřejmě součástí dodávkou naší je, takže vlastně to v podstatě jakoby vyřešíme, když je potřeba. Vyhřívání vtoků by mělo být, my k tomu dáváme třeba, buď dáváme k tomu projektu našemu technickou zprávu, když je potřeba to zakomponovat nějaký popis toho případu vlastně do nějaké souhrnné zprávy, tak vlastně dáváme vždycky jako podklad i tady tuto textovou část, ve které je popsané, jestli ten vtok je vyhřívaný nebo není. A součástí taky bývá vlastně ohřev nebo specifikace toho vyhřívání, buď to na ten plastový vtok, jak jsme si ukazovali, nebo na ten kovový. V zásadě je to velice podobné. Je tam jako popis nebo spíš nějaké jakoby instrukce pro tu elektrikářskou profesi, aby věděli, jak to mají správně zapojit.
A vyhřívání by mělo být vždycky zapojené přes nějaké teplotní čidlo, protože už jsme se s tím setkali, že to někdo zapojil na tvrdo a v podstatě se vyhřívali v toky v létě, kdy byly prostě pařáky a na té střeše bylo třeba 60-70 stupňů. Takže vlastně jako v místě toho v toku, tak tam v podstatě došlo k tomu, že se třeba to potrubí připojovací poškodilo tím vyhříváním. Tak jakým způsobem ukončíme potlakový efekt nebo potlakový systém a kde přejdeme na tu gravitační část? Tak jedná se vlastně v zásadě tady o těchto pět variant. Nejčastější je varianta, kdy se přechází v úrovni čisté podlahy, čili v plus minus nule. V podlaze je vlastně nachystané hrdlo, už nějaké KGčku v gravitační kanalizaci, v patřičné dimenzi, kterou předepíšeme v projektu, takže třeba 250. A do tohoto hrdla se vlastně napojí polyetylenová stupačka naše jakoby potlaková, která je třeba v průměru 125-160. V této části nad tímto bodem ještě bývá umístěný čistící kus. U potlakového systému by čistící kus vůbec být nemusel, protože se uvažuje tak, že vlastně tím, že tam ten potlakový efekt nastává, tak se to potrubí vždycky jednou za čas 100% vyplní vodou a propláchne se. Takže třeba v Německu se čistící kusy vůbec jako nedávají. Ale u nás je to takový jako prostě zvyk, takže u nás se to dává v podstatě na každý projekt nebo na každou stavbu. Další variantou je třeba přechod zvětšením na redukci větší už po výšce toho svodu. To jsem nastínil v té variantě, když jdeme třeba přes víc výškových úrovní, přes více pater. To je ta varianta 2, tam si se ten čistící kus je nakreslený, ale to jakoby s tím nesouvisí. Jo? Prostě obecně platí to, že vlastně v podstatě se zvětší ta redukce někde nad úrovní 0. Pak je varianta, že třeba je potřeba se nějak proklíčkovat mezi základovou patkou, přejít v nějaké výšce do šachty, protože jsou zde třeba nějaké omezující limity na umístění šachet výškové a je tam problém docílit nějakého podálného sklonu v té gravitační části, tak třeba nás projektant požádá, aby jsme tam došli bezespádově v té zemi až někde do té šachty. Tak samozřejmě pokud to víme dopředu a uvažujeme v té hydraulice, tak vůbec není problém a počítáme tohle toho. Jo? To je ta varianta 3. A ten potlak se vlastně přeruší tím, že vlastně do té šachty vlastně ta voda vstříkne jakoby takhle volně. Vždycky ten přechod vlastně o ty dvě dimenze většího průměru toho potrubí zařídí to, že to potrubí se zavzdušní a vlastně se zruší ten potlakový efekt. On se vlastně v podstatě ztrácí zhora dolů, se postupně ztrácí a u té nuly je už úplně jakoby minimální a přeruší se tím přechodem na tu větší dimenzi. Takže buď to na větší potrubí, nebo do šachty, anebo rovnou do nějakého otevřeného prostoru, třeba na tom obrázku 4, kde je nějaký tretí vod nebo nějaký potůček, prostě, který tam jako by mám vytvořený v tom areálu třeba pro nějaké zavlažování, jo, anebo prostě to jde rovnou do nějaké stoky. To je varianta vlastně 5. Jsou tady nějaké limitní hodnoty, co se týče rychlostí, takže ty se snažíme takto nějak v tom návrhu držet. Tak, co je dovoleno a co je zakázáno, jak při návrhu, tak potom i při samotné realizaci, tak vlastně v podstatě držíme si jednu výškovou úroveň, kterou si nastavíme, jak jsem říkal, co nejvýše vůči té stropní konstrukci. Pokud možno, držíme ji v celou dobu. Pokud je nutné nějakým způsobem seskočit, udělat nějaký úskok kvůli tomu, že třeba jdeme napříč halou z nějakého krajního úžlabí na to blížší úžlabí, je tam jeden svod, je to vlastně jeden svod na dvě úžlabí při sedlové střeše a procházíme napříč halou a na podélné ose, kde je hřeben, nám vlastně stojí v cestě nějaký průvlak, který je se spodní hranou třeba o půl metra úplně klidně níž než ty příčné vazníky, tak nás to vlastně přiměje seskočit dolů, nebo je možnost projednat se statikem, zda se v tom průvlaku dá uvažovat s nějakým prostupem, nějakým otvorem a my vlastně projdeme v té dané výšce a nemusíme vůbec uskakovat, ale v případě, že musíme uskočit, tak vlastně musíme klesnout, podejít tu hranu a tuto výšku musíme dodržet, nemůžeme se vrátit zpátky nahoru. Tím by se vytvořil sifon a ten potlak by vlastně vůbec nefungoval.
Tak, tady mám nějaké podélné, popsané podélné spády, ale tak to těžko asi tady někdo úplně při té instalaci jako dodrží. Jo? Takže prostě snaží se mít samozřejmě, co je vodováha pustí, tak vlastně, aby to potrubí bylo vodorovné, ale nikdo nekontroluje, zda to má opravdu podélný spád takový 200. Každá střecha, ať je to gravitačně řešené nebo potlakové, by měla být nějak bezpečnostně vymyšlená jako nějakým alternativním odvodněním. To nemá vliv vůbec na, ten, na tento systém. Takže tady si spíš řekneme takhle, jak, jakoby, k čemu ty přepady slouží a vlastně vůbec, jakoby, jak by měly být jako uvažovány, nebo ta střecha celkově jakoby tímto, z tohoto úhlu pohledu jakoby řešena. Takže vlastně v podstatě přepad nám funguje tehdy, kdy ten standardní systém prostě přestane z nějakého důvodu odvodňovat. Jo? Může to být způsobené tím, že třeba je špatná údržba na té střeše, nebo to je způsobené tím, že třeba je vyšší intenzita deště, než byla ta výpočtová a v ten moment musí začít fungovat něco. Jo, dostaneme se na vyšší vodní sloupec a v ten moment musí začít fungovat něco, co je paralelně s tím standardním systémem. Jo, takže to znamená, když mám střechu, která třeba v podstatě nebude mít atiku, tak se třeba uvažuje, že voda přeteče přes okraj, nebo je to střecha s atikou, tak se tam vlastně uvažují atikové přepady, anebo je to střecha, která vlastně v podstatě nemá možnost pustit vodu přes atiku, je to třeba nějaké dostavěné objekt mezi stávajícími objekty, tak je potřeba to využít jakoby bezpečnostními vtoky. To mám na těchto obrázcích znázorněné, takže varianta jako volně přes okraj, pak varianta přes atiku a varianta přes bezpečnostní vtoky. Když je to přes bezpečnostní vtoky, tak to musí vlastně být, je to paralelní systém s tím standardním, platí tam všechny stejné pravidla jakoby u toho standardního, akorát vyústění tady tohoto systému musí být volně na terén. Nesmí to vypouštět do kanalizace. Nebo případně do nějaké akumulační nádrže, kterou potom třeba investor uvažuje pro nějaké zavlažování. Tady to máme na obrázcích, jak to vlastně vypadá v praxi. Takže tady je kombinace vlastně, nebo kombinace, tady vlastně na obrázku vlevo a uprostřed vidíme standardní vtok a v pozadí je vlastně otvor, který je umístěný výš než nátok do tohoto vtoku a funguje tehdy, kdy vlastně se to úžlabí z nějakého důvodu zaplní. Na obrázku vpravo vidíme, jak to může vypadat, jako by teda všichni známe, jo? Jak to vypadá zepředu zvenku. Když je to varianta bezpečnostních vtoků, tak ty vtoky jsou úplně stejné, jak ty standardní, akorát se doplní o tady takovýhle vlastně speciální límec, který zvyšuje tu natokovou hranu na 5 cm a vlastně ten vtok začne fungovat až tehdy, když je to potřeba. Supluje tady jakoby tu hranu toho atikového přepadu. Tady máme na obrázku třeba vlastně takovou čtveřici bezpečnostních toků někde uprostřed třeba toho dlouhého 300 metrů dlouhého úžlabí, kde na konci toho úžlabí jsou třeba atikové přepady a uprostřed jsou tady takhle umístěné bezpečnostní vtoky. A napravo na obrázku vidíme to vyústění skrz fasádu volně na terén. Takže tady se neřeší přechodový bod nějakýma redukcemi, tady se to řeší volným výtokem. Tak, jak vypadají vlastně nějaké finální výstupy z naší strany, když už máme ten projekt odladěný a když už jdeme třeba jakoby k té montáži a dáváme jako podporu té montážní firmě, tak v podstatě vidíte takový výstřížek vlastně z toho našeho výpočtového programu, kde jsou patrné vlastně jakoby nějaké tvarovky a z toho nám vyplyne nějaký soupis materiálu, který potom dáváme do ceníku a poskytneme vám třeba ceníkovou cenu, když je potřeba, nebo obecnou specifikaci, když vám stačí jenom jakoby materiál. A vpravo tady tak jakoby slabě je ta axonometrie té trasy, už jakoby ve 3D, která vlastně v podstatě jako slouží jako podklad jako pro montáž a vlastně z toho vyplývá už potom jako v praxi to, že vlastně ten montážník toto schéma používá k tomu, aby teda tu větev zkompletoval na základě toho soupisu, který vznikne tím softwarem. Já jsem možná, teď jsem si uvědomil, jsem zapomněl říct na úvod, že pokud budete mít dotazy, tak se tomu můžeme věnovat na konci tady té prezentace, takže jestli si to píšete, tak to klidně potom napište do toho chatu a já to, až končíme,
tak se na ten chat podívám, když tam nějaké dotazy budou, tak v podstatě se můžeme tomu věnovat, jo? Zkusím zodpovědět nebo potom třeba individuálně. Ale napojil jsem to teda říct na úvod, tak se omlouvám, říkám to teď, ještě máte nějaký čas, když tak to napsat. Tak, na závěr, v podstatě, co se týče nějakých jako změn při realizaci, tak pokud dodržíme hydraulickou výšku, to znamená rozdíl mezi tím přechodovým bodem a úžlabím, a akorát je potřeba výškově upravit to vedení té trasy, tak v podstatě to asi není potřeba s námi konzultovat. Taková změna je přípustná, pokud se samozřejmě ale jakoby řeší vlastně jakoby něco zásadnějšího, třeba úplně, ukážeme se ještě na našem slajdu, to teďka nebudu tady to říkat, pak tady máme třeba přidání kolen na to, že to je potrubí, tak vlastně to způsobí nějakou ztrátu, ale víceméně nějak úměrně na celý ten systém. Pokud to bude jakoby někde v koncovém úseku, tak to na ten stávající návrh asi nemá vliv, takže není potřeba to nějak přepočítávat. Co naopak je potřeba s námi konzultovat, tak jsou vlastně varianty, když se teda změní ta hydraulická výška, ten objekt se zvýší třeba o jeden modul, nebo se naopak sníží, takže je potřeba se na to podívat a zkontrolovat, co to udělá. Pak je třeba varianta, že někdo chce změnit umístění a počet střešních vtoků. Dokonce se mi to teď naposled stalo už při zrealizované stavbě, kdy se investor rozhodl, že by tam těch vtoků třeba přidal, protože nechce, aby tam byly, jako se vytvářely jako kaluže, nebo zůstávají tam kaluže, že mu přijdou ty vtoky jako pro židle. No a ten systém samozřejmě už fungoval a my bychom museli, nejde o to, že bychom to nechtěli, my to klidně uděláme, ten přepočet, ale v podstatě se do té střechy musí vlézt. Musí se změnit třeba třetina nebo polovina té větve stávající, protože to samozřejmě bude mít vliv na tu sestavu těch vtoků, kdyby jsme ten vtok ubrali anebo naopak přidali. Případně, co je potřeba s námi konzultovat, tak jsou odskoky, ostré zlomy, stopacího potrubí. Pokud to není jenom o nějakých přidání kolen 45, jak jsem říkal na tom slajdu předtím, tak prostě tohle, na to se podívat. Neměl by se náš materiál kombinovat, i když je kompatibilní, nebudu nic tady, jakoby, nebudu vám hát, prostě materiál polyetylenový svařovaný, tady ty u jiných výrobců, nemělo by se to kombinovat s tím naším, protože samozřejmě se tím ztrácí záruka a my nemůžeme ručit za to, že tam třeba nějaký spojkový spoj přes elektrospojky, co to vůbec jako bude dělat, jo, někdy časem. To samé samozřejmě platí pro střešní vtoky, celý náš systém je nějak jakoby ucelený a měly by tam být použité naše střešní vtoky jiného výrobce. Tak, a už jsme opravdu ve finále, takže tady vlastně nějaké ukázky z realizace. Příklad vlastně vícepatrové budovy ve Zlíně, já pocházím ze Zlína, jsem ve Zlíně, je to, jsem rád, že toto dopadlo, že jsme to zrealizovali projekčně i potom v reálu. Je to vlastně rekonstrukce stávajícího obchodního domu. Název zůstal zachován. Dříve to bylo opravdu tady za Batě v podstatě objekt, ve kterém jste našli úplně všechno, veškerý typ vlastně obchodů pod jednou střechou. Nyní ten účel té budovy slouží už jakoby jinak. Jsou tam nějaké administrativní prostory nahoře. V tom nejvyšším patře je vlastně wellness. Ve spodním patře jsou nějaké restaurace, hospody. Je tam vlastně i nějaký, myslím, že tam je supermarket Billa. Takže tenhle ten typ střechy je vlastně foliovaný, vznikly tam i nějaké terasy, s projektantem jsme vlastně dali dohromady nějaké minimální plochy, aby to mělo, aby jsme vlastně dodrželi ty naše kritéria. Jestli si dobře vzpomínám, tak tam asi celkově byly možná 3 stupačky pospojované potom v suterénním patře a vyvedené vlastně do retenční nádrže. Takže takový, jakoby, takový dobrý referenční projekt na takový jako podobný typ objektu, jakoby, kdybyste někdy měli, jako, tak vlastně potřeba akorát se dobře zamyslet nad tím odvodněním, co se týče úžlabí, a jinak vlastně v podstatě tam ten podtlak zase jako je možné využít. Tím, že tam nahoře je to wellness, tak jsou tam myslím i nějaké pokojové lůžka, takže vlastně bylo potřeba tu kanalizaci vést v nějakém sádrokartonovém podhledu, takže v jedné výškové úrovni, v malých průměrech ideálně a na to ten podtlak je ideální. Potřeba říct, že jsem se potom ještě jako kdyby při nějakém setkání na té stavbě potkal s tím, že vlastně nebylo to původně v plánu, ale vznikly tam nějaké jakoby hotelové lůžka a ptali se mě, jak moc je ta kanalizace hlučená, jo? Jakoby ta naše. Je to vlastně v podstatě kanalizace dělaná jakoby do průmyslových prostor.
Jo? Takže na to upozorňuju. Není to odlučněná kanalizace. A já jsem říkal, že pokud to prostě dostatečně zaizolují, tak to určitě budou co nejvíce eliminovat, ale nemůžeme se o tom bavit jako o odlučněné kanalizaci. Takže na to pozor, kdyby prostě to někdo chtěl navrhovat vloženě v nějakých hotelech a toto tam bylo nějakým kritériem, tak je potřeba to zvážit, jestli do toho jako jít. Jo? Jinak samozřejmě třeba v Praze se teď realizuje Hotel Evropa a tam ten systém zase máme dodaný a bude tam stačit to, že se to prostě pořádně zaizoluje. Jo? Takže není to jako nějaká limitní hodnota. Dalším referenčním projektem jsem se dovolil vypíchnout vlastně takovou specifickou stavbu v Brně. Je to výzkumné centrum CERIT. Dvojka, teď se má stavět vlastně trojka, už se to projekčně připravuje, takže myslím, že možná někdy příští rok se to začne realizovat, to bude objekt zatím. Tento objekt je vlastně zajímavý tím, že v podstatě se nadstavovala stávající střecha historické budovy. Nicméně ta přístavba nemá vůbec vliv na tu statiku té stávající střechy nebo vůbec stávajícího objektu, protože vlastně uvnitř tady toho objektu je atrium a v rámci toho atria vznikla vlastně statická úplně taková jako neuvěřitelná konstrukce, kde jsou spletité ocelové sloupy, diagonálně svislé, propojené horizontálně, takové vlastně v podstatě nosné výstuhy a vynesli tady celou tu přístavbu nad střechu, vyložili to konzolovitě, to vyložili vlastně nad střechu té stávající budovy a v podstatě se to nedotýká vůbec té stávající části. Je to neuvěřitelné, když jsem to viděl vlastně, tak jsem tomu jako opravdu jako těžko věřil a je to moc zajímavé. To asi to jako spíš ty hlediska té stavařiny. Pak vlastně co se týče jakoby toho odvodnění jako takového, tak na té přístavbě vznikla zelená střecha, to vidíte na obrázku vpravo, takže tam jsou naše vtoky umístěné do takových ochranných šachet, které jsou určitě do zelených střech. To je právě proto, aby tam vlastně do té pustě nevnikal ten substrát nebo jak neprorůstaly kořínky a zbytečně se ta vpust neucpávala a ten potlakový efekt tam aspoň někdy jakoby mohl nastat. Samozřejmě u té střechy zelené to vždycky bude takové spíš jakoby kombinace a převážně to gravitační odvodnění, protože vždycky tam ta voda bude nějakým způsobem zpomalována tou vrstvou na té střeše. Ale dělá se to, je to zase tam prostě převažuje třeba ta přednost toho systému, že jde v jedné výšce, v jedné výškové úrovni jako pod tou střechou a v malých dimenzích, tak se to po nás jako chce. Takže tady na této střeše vlastně je kombinace standardního systému a bezpečnostního systému. Dalším takovým zajímavým objektem je teda dům v Brně. Není to jako rodinný dům, je to takový jakoby zase administrativní objekt, ale tady jako ta fotka, ta hlavní, ta fotka vlevo, vypadá, jak kdybych to fotil někde na terénu na zemi, ale je to v podstatě asi v nějakém patře, někde možná čtvrté, páté, teď nevím úplně přesně. Jo, takže je tam taková vyvýšená střecha, vystrčená, to je vidět vlastně na té fotce vpravo, tam jak je ten trojúhelník, stále jsem tu fotku pořídil. A v podstatě tady je teda taková, to jsem tady jako vypíchl jako schválně, protože toto je vlastně přesně ten typický příklad toho, kde máme různé stavby střechy, různé výškové úrovně a přitom tady chtěl projektant mít jenom jednu stoupačku. Takže samozřejmě prostě dodržel jsem to, co jsem vám tady na začátku říkal, vlastně je to odvodněné samostatnými vodorovnými větvemi v podledu vedenými, třeba svedené stoupačkou prostě samostatnou, ale ve finále potom v tom patře, jakoby, kde se to všechno už potká, tak se to napojí do té jedné stoupačky a už to jakoby padá dolů vlastně společně. Jo, takže tady vlastně šlo o to, že na tomto objektu vlastně bylo nějaké stávající řešení v našem systému, a investor se rozhodl, že tam dodělá nástavbu a vlastně chtěl co nejvíc zachovat to stávající řešení, předat tomuto nové a podařilo se to za provozu jakoby zrealizovat jakoby bez nějakých ztrát. No a úplně jako poslední tady referenci mám teďka o stavu probíhající v realizaci, což je obrovský sklad Lidlu v Brabanticích, kde teda samozřejmě už ta plocha odvodňovaná je úplně někde jinde a v podstatě i výška toho objektu, počet svodů, počet přípojek. Takže vlastně toto jsou ty primární jakoby věci, na které tento systém byl stavěný, ale není to prostě, jak vidíte, už dneska
pouze jediný typ staveb. Tady na obrázku vpravo vidíme vlastně detail toho přechodu na tu gravitační kanalizaci, vlastně kde nachystané hrdlo v té patřičné dimenzi a přes naši redukci se vlastně už teď do toho hrdla přechází a je zde teda jako přerušený ten potlakový efekt. Tak, já vám moc děkuji za pozornost. Na shledanou.